Kláňok. To je ale kretén. Říkal jste něco hrabě? Ale nic. Ach, má rodná Budapešť. V Pešti bude touhle dobou tak 7:30. Kdo je to, mámo? To je grof Zoltán Pálfy Esterházy. Grof? Jednoho takového grofa jsem znal. Jmenoval se Cepelin a rozbil si držku. To byl Němec! Ale já jsem Maďar. Uher. Uher? Mámo, Uher, to je něco jako Beďar, že jo? Mámo, Maďaři jsou cikáni. No, kreten, kreten! Já ho zabiju. Zmetka jedno. Ne, ne! Mámo, je to cikán. Má nožik, Mečiar. Hrabě, že se nestydíte. Vy, inteligent, ba co víc, řekla bych štůrovec. A dokážete se urazit. Promiňte, paní Vilmo. Vždycky mě to strašně rozuří, když mi někdo sáhne na uhry. Já vám je vymačkávat nebudu. Chlapče, Uhersko, to je země. Říká ti něco takové jméno? Kalmán von Beethoven. No, to příjmení už jsem slyšela, no to křestní mě nic neříká. Milostivá paní, Pálfy Esterházyové jsou nejslavnější maďarská šlechta. Moje babička byla Rozená Báthoryová, můj dědeček byl Palatín Turzo a můj strejda byl hlavní župan. Jeho strejda byl župan a bratranec byl Sako. To je rodina! Neurážej pravého maďarského grófa a kavalíra. Sorry, vole. Jo, Maďaři, ti to ještě se ženami uměli. Vidivochu. Milostivá paní, jsem členem organizace pro vzkříšení maďarské Evropy. A to je zajímavé, co ta organizace chce. V první řadě navrácení všech starých maďarských území. Polska, Slezska, Rakouska, Společnosti nezávislých států, Francie, Itálie, Španělska, Slovenska! Tohle všechno se musí znovu sjednotit v jediné mohutné Maďarsko-Uhersko! Balaton, Balaton, přírody ráj, po tobě toužím a sním. Tam, kde rostou fíky a šumí háj, je Balaton, Balaton, rodný kraj. Tam v úkol si hrají velbloud a grizzly, roj včel pilných má tam svůj úl, kde poštůlka hnízdí a káně též, je Balaton, Balaton, rodný můj. Hýká tam oslík, láká samičku svou, Róm táboří ve stínu líp a slunce svítí na ten krásný kraj. Toť Balaton, Balaton, rodný kraj. No.
svolávám důležitou poradu. Pojďte na palubu. Tedy. Přátelé, neviděli jste tady někde moji Zuzanku? Jako bych ji slyšel dole na chodbičce mňoukat. Asi se někde schovala a dělá legraci kočička. Pane Komorides, když nastává boj, že nemusí stranou, to si laskavě uvědomte. Přátelé, neviděli jste tady někde moje nový maďarský hodiny? Přítel Ujváry mi je přivezl z Gieru. Byli parfemovaní, voněli paprikou. Jaký byly značky? Značka špičková firma. Hunyadi Time. Stály 480 tisíc forintů. Čertve vaše hodinky. Dávejte pozor, co vám řeknu. Dobře poslouchejte. Všichni víme, o co nám jde. Mě jde o uhry! Myslíte si, hrabě, že neznám důvod vašeho poslání? Že nevím, kdo vás nahrál, abyste za slušné peníze zabránil Titaniku získat modrou stou nejrychlejší lodi přes Atlantik? Myslíte, že to nevíte? Ví! Dobrá, chlapci, přiznávám, ale představte si to, až se zmocníme Titaniku, tak potom náš titanikář míří k anglickým břehům a na něm vymorgane jako kapitán v maďarských službách. A s vámi 10 000, co 10 000? 15 000 husarů na koních, 30 000 hajduků, Split. Prosím vás, hrabě, nechte si ty vaše emocionální nacionální emoce. A vy k věci, kapitáne. Podle hlášení meteorologické stanice bude zítra příhodný den. Studená fronta postupuje ze Skandinávie dál do střední Evropy. Za ní se táhne brázda vysokého tlaku vzduchu, která zasáhne Antilly asi v úterý. Frontální systémy z Atlantiku postupují přes Biskajský záliv dál na východ. A co je pro nás maximálně výhodné? 520 hektopaskalů. Cože? 520 hektopaskalů? To snad vůbec není možný. No, to už tady dlouho nebylo. To koukáte, no. Zítra to prostě do nich naperu a my zvolujeme Titanic. Metové, kapitalistický hajzlové. Třída posouzená k zániku. Zalkněte se těma svýma dolarama a markama a librama a guldenama a švýcarskýma frankama a francouzskýma frankama a dánskýma korunama a švédskýma korunama a lirama a norskýma eure. A